Ukaž Ryšanku, jak papaš hezky, jo? Ukaž mamince. No, jdem papej, šup, do pusinky. Tak, šikulka. No, ty jsi šikulka teda. Tak, ještě si ten šup. Dobré. Dobré je to. A, dobře. Dobré. Papej. Dobré. A do pusinky. Motor. Maso? Kači. Mrkev tam prostě, že? Papej. Tak. Šikulka. No, pěkně, papaš, ty jsi šikovný, Ryšo. Ještě do pusinky, šup. Tak, šikula. To dobré? To dobré, Ryšo? No, babička ještě uvidí, to se bude smát. Ne. Ty, hezký papej. Písmenko je to, že? Vadu. Písmenko. Dodo. Dodo. Papej hezky. Baba dodo. No. Ryša bude veliký. Ještě papej. Ryšo, ne to v rukou. Necháš to být? Fuj. Baba. No, tak tam nehoď to maso, prosím tě. Pojď, maminka ti dá taky, jo? Tady je maso, dívej. Do pusy. Tak. Podívej, kolik tam má ještě masičko. Ještě tady je masičko. Do pusy, ne do ruky. Kousej. Ryša už toho spápal. Ryša, je dobrá polívka? Je dobrá? Ryša, je dobrá? Baba. Tak jsem ráda. Tak, papej, jo? Ryšo, pojď papat, ano? Papa. Papáš, ano? Kousej hezky. Jsi opičák. Opičák si, jo. Nech to s těma botama. Tak já už jdu, jo? Budeš to sám? Tam. Tak jo. Tak čau.